Na co se můžete těšit v listopadu na Dvojce? Nikdy není pozdě na šťastné dětství. Existuje dětství, možná existuje jen to, co si pamatujeme. A ve vzpomínkách Beatrice, dcery Pavla Landovského, je hodně co vyprávět. Bez skrupulí, iluzí, ale s humorem. K listopadovému výročí revoluce čte z románu Nikdy není pozdě na šťastné dětství souběžně s vydáním knihy Zuzana Slavíková. Neviditelná princezna. Václav Vidra jako nemoc bystrý vůdce loupežníků, Václav Rašilov jako okouzlující rytíř a Jana Striková jako záludná čarodějnice, komediální pohádka plná hereckých osobností, dobrodružství, kouzel a zábavy se vám poprvé na rozhlasových vlnách představí v neděli 17. listopadu na Dvojce. Sametová noc. Prožijte struhující drama o moci a opojném pocitu, který mění charaktery. Brilantní dialogy a cynický humor vykreslují dopady listopadové revoluce v životech teď už bývalých prominentů. V premiéře rozhlasové hry Sametová noc exceluje Vilma Cibulková. Josef Karika, Tma. Dvojka vám přináší další mimořádný počin slovenského mistra napětí Josefa Kariky. Sledujte v četbě na pokračování příběh scénáristy, který přijíždí na osamělou horskou chatu za odpočinkem a jeho dny se promění ve zlý sen. Poslouchejte Děsivost tmy od 22. listopadu na Dvojce. Poslouchejte v rádiu 7 dní zpětně na webu dvojkarozhlas.cz a nebo v mobilní aplikaci. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.